na kterém ten ty dřeva. Možná by to dal. No máme ho tady. Díky, já jsem se nestačil ani nadechnout. Dva roční rychle, které mi dopředu, dva. Který nás 18. Tady ano. Petrvo, čas 2:35. Rovinky, něco se chystá. Payo, marca payo. Veremos un payo. Ale si druhý. Gratulace teda.
teď právě zapnul 8x8. A dej mu, to ví, že jo! To ví, že jo, jen blbý. Ano, zatroubil pro diváky. Pěčinka to právě do cíle. Jestli chcete rodinný vůz na Lipno,